Jindřichův Hradec, stadion Jana Marka, byl dějištěm hokejové exibice, která se hrála na podporu nově vzniklého subjektu spolku ledního hokeje Jindřichův Hradec. Jako hosté dorazily legendy jihočeského hokeje. O dobrou náladu v šatně se staral současný trenér Motoru České Budějovice Petr Rosol. Každý zápas je důležitý, každý zápas se chce vyhrát. Motto, proč se hokejisté sešli na stadionu Jana Marka, bylo jednoznačné. Podpora nově vzniklého subjektu Střelci Jindřichův Hradec. Podpořit, tam mám syna, hraje hokej za Střelce, tak mu ho daruju. V sestavě domácích, tedy týmu ze Žirovnice, se pozornost soustředila na Petra Šachla a Zdeňka Ondřeje. Určitě je to podpora spolku ledního hokeje Jindřichův Hradec a vůbec toho mládežnického hokeje, který tady teďka nějakým způsobem vzniká a my mu chceme maximálně pomoct. Proto tady to vzniklo a chtěli jsme, aby nějaký lidi přitáhnou na stadion, protože Hradec Jindřichův vždycky si myslím, že bylo hokejové město. Právě oni se snaží, aby hokej v klubu Střelci Jindřichův Hradec byl dostupný všem, tedy i dětem ze sociálně slabších vrstev. Tím, že pomůžeme dětem tomu novému mužskému sdružení tady, tak tím líp víc takových akcí. Já si myslím, že v dnešní době ten hokej je hodně drahý sport a jakákoliv koruna, která přijde hlavně do těch mládežnických týmů, protože ty věci ty rodiče kupovat musí, tak je určitě plus. A nejspokojenější ze všeho byli nakonec malí střelci.